Získat podněty a praxi sloužící zkušenosti na téma práce s postiženými dětmi právě z Islandu, kde se mohou pochlubit výjimečnými výsledky, sem přišli lidé z nejrůznějších oborů, učitelé i sociální pracovníci. Ve Valašském Meziříčí se takovýto workshop koná poprvé, jedná se ale o výměnu, už před časem totiž proběhla návštěva zdejších odborníků právě na Islandu. A jsme moc rádi, poněvadž tento workshop je zaměřený na práci s rodinama s postiženými dětmi a na pomoc těmto dětem a jak tyto služby by zorganizovat a vlastně účastníci jsou odborníci, kteří s těmito rodinami pracují a myslím si, že tady může i vzniknout nějaká nová praxe, něco, co se potom přenese do té práce pro rodiny s dětmi. Přijeli jsme lidem říct o sociálních službách, které poskytujeme, a to zejména pro děti v ohrožení. Jsem ze základní školy z Rožnova pod Radhoštěm, což je vlastně škola specializovaná na děti s mentálním postižením různého typu a samozřejmě k tomu přidružené různé nemoci a vady. A vyslala mě sem vlastně paní ředitelka, protože my s rodiči vlastně s těmito dětmi vlastně neustále spolupracujeme. Já jsem odborný koordinátor pro transformaci v sociálních službách, která se právě týká lidí s nějakým handicapem a měla bych být nápomocná nebo nějakým prostředníkem těm zařízením. Město Valašské Meziříčí se dlouhodobě zaměřuje na podporu sociálních služeb všem různým cílovým skupinám a samozřejmě rodiny s dětmi, kde je postižené dítě, je pro nás jako důležitá cílová skupina. Nejenom, že je podporujeme finančně, ale máme i jednu sociální službu městskou a máme tu také organizaci, která se jmenuje Člověk člověku. To není poskytovatel sociální služby, ale je to organizace, která podporuje přímo ty konkrétní rodiny. Spolek má 10 členek žen v důchodovém věku a daří se nám od sponzorů v regionu, což jsou velké firmy, sehnat přes 300 tisíc korun, průměrně 300 tisíc ročně, loni to bylo 380 a to rozdáváme mezi rodiny. Máme 20 rodin, s kterými spolupracujeme pravidelně a za posledních 5 let jsme měli 33 rodin. Nelze vyloučit, že v podobných setkáváních a seminářích budou dnešní účastníci pokračovat, i kdyby už to nebylo přímo pod hlavičkou Zlínského kraje. Město Valašské Meziříčí je připraveno jakékoliv aktivity tohoto typu podporovat. Pro televizi Relax, Ondřej Trčálek.